getting better all the time, and turning all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting herd, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man. Takže ahoj, já vás zdravím u prvního dílu z nové série. Ano, jak si můžete všimnout, je to série Euro Truck Simulatoru. Přepnu do kabiny, vybral jsem si Valiant jako nákladňák. A můžeme jet? Já nevím, co bych tomu dál říkal. Jenom tu, že jedem. Zase přehodil. Já se omlouvám. Tak počkejte. Tam tady vrchne trošku nastavení. Pravá, levá, vlastně. No a jeden. Takže když to budu trošku slavit, nedívte se s tou sádrou, to docela těžce jde, ale tak když to bude lepší. Jo, dá docela velký ladit, ale to Lightning jsem to prostě neinstaloval. A jeden nový teda profil. To se právě velký ladit. Počkej, to má být. To byla ještě zatáčka teda. Jasně, to je zase personální agentura. Co jsme třeba větší klobou, jsme to úplně jedno. Budeme couvat, nebudeme. Jo, couvám si to. Tak. To moc nebylo v ale třeba je to tím, že se soustředí, že tam dobře zaparkoval, teď ho kašlem na to. Jasně, lítající, jasně. Žeru to, no dobrý. Jasně. Tak. V jedním díle uděláme ještě jeden náklad. A to bude asi všechno potom pro ten zadíl. No jasně, nebreč, jasně. Takže nabídky, rychlá zakázka, Liga, no. Tak to vezmu. Tak to 30 trošku pro začátek to stačí, si myslím, dávě. Takže tak. Uvidíme, jestli tady potom dílu budu natáčet ještě jeden. Si myslím asi, nebo nevím. Tak. Jasně. Asi jenom ty pohledy musím tu zkoušet. Jedničku. Tady auto.
Tam mě to nezajímá. Že jedem. Takže rovně. Můžeme to si studovat, to vlastně projedem. A jedem! Nebudu se nic zdržovat. Doufám, že aspoň trošku slyšíte ty zvuky, já jsem mám docela dost slumený, aby mě bylo dobře slyšet. Počkejte, já si kouknu, jestli to nemám, já s tím malý jen sluchátka. To přijde až nějak moc slabý. Jak rovně. Jo, tak je to dobrý. Splnil jsem ani do sluchátka. Teď jedem. 60 jako prd. Co to bylo? Si najeli na prach. Nevadí. Já chci tamhle to před náma předjet. Strašně baví předjíždět lidi. Tak takhle, jestli půl jezdí dál, tak bude poškozit za chvíli jako blázen. A to je nějaká velká rychlost. Jinak jezdím bez problémů. To se nebojte. Máš nový e-mail, no super, ale proč mě to otravuje za jízdy, když jedu 90? Počkejte, máme teď dolů rovně. Jo. Prvně. Rovně. Tak. Tak, koukám jsem, co nám tam jede. Čistíme, že nic nejde. Tak si přejdeme do pruhu. A prčíme dál. Je taky klidně možný, že Číša bude natáčet taky tuhle sérii. Protože má úplně ten samej Eurotrack, co mám já. Taky tu starší verzi máme stejně. A nám se prostě líbí ta stará verze. Takhle bych to řekl. Protože tam už je to potom hodně o vylepšování a tak. A tak nám se líbí tady ta verze a stačí nám. A co jsem to chtěl? No, prostě no. A pardon, jsem nedal blinker. Jste neřekli, že jsem hulvá. Tak. Teď ten kopač vždycky neměl rád, že vždycky napál tamhle do toho stromu naproti. Říkal, že ten kopač nemám rád. Vždycky se mi tady něco stane. To je vždycky. Tak. Už máme na 191 kiláku, to 190, no 190. Teď myslím, že není hrozný. Jedu. Já jsem zase nekoukl, když jsme začali natáčet. To je hrůza. Já si kouknu. Jasně. Jasně. Tak to jo. Tu pak musíme zavolat. Tady přejdeme z Vysové Tatar. Takže najde se sem, protože budeme teďka odbočovat. Tak bychom mohli taky brzdit sem. Tak. A jdem dál. Půjdem v tom pruhu. Zase je to líbí. Tak.
jedeme, ať si co nejdřív vyděláme. Já to dělám vždycky tak, že si vydělám trochu peněz a jakmile si trochu vydělám, tak si pak půjčím, kolik to tam je, 200 000, ne, 100 000, já nevím. To v té bance si pak půjčím, protože to asi po 3 jízdách. Koupím si za to ten drak a tím trakem si vlastně vydělávám a splácím. Takže mě to pak se vynuluje, ta splátka, a pak už jezdím bez splátek. Jenom když fakt nepotřebuji třeba 6 000 na opravu. Ale to je málo často. Tak. Máme, no, celou půlku za sebou. Tak. Haha. Ten jeden přijde sem. A ještě ho předěnem, koukejte. No tak to je teda vrchol. Hodně. A ven. Já to sádra. A mají se to trošku brzu. A teď se potřebuje zařadit tamhle do toho pruhu. A co bys tady dělali, právě trošku souvlej. No takovou, jak se jmenuje. To přesně očekávalo. A já čas tam tebe zařadím. Tak. Pokud to nám to dát nemůže, protože jsme byli rozjetí. Ještě dobrý. Tak. A já si myslím, že ten Valiant, jo, o tom se chtěl mluvit, ten Valiant mě se prostě líbí. Víte, se mi nelíbí, jak je růžový trošku, jakože narůžovený ten volant, ale tak to zkousnu. Jinak strašně dobře se dá tunit ten Valiant, jakože prostě vylepšovat a tak. A líbí se mi docela vzhledově, ty světle, jak jsou dole, to je hezký prostě, mě se teda líbí. A pak ještě se mi líbí Scania. Jenom, že ty jsou drahý a to se mi nechtělo brát. Protože... Tahej. A možná taky budu přemýšlet, mám tady traktor 3, to bych taky mohl ještě natočit, ale to až asi později. A tak. No. Nevím. Jo, ty traktor 3, já už úplně zapomínám, co říkám. Ta by se mohla stačit, akorát nevím ještě kdy, ale já tady mám 2 a ta se nehraje líp než 3. Ty 3 jsou lepší vymoženosti a tak, ale u té 3 tam se mi to úplně jako neto, ale ta 2 to je super. Prostě musím najít ten nainstalovat. 3 už mám v Noťasu, ale tu 2 ne, ale už máme to děláků. Takže to bude hned. Dávám blinker, když blinker dávat nechci. Jo, přes takový hezký mostek pojedeme, jo, tak to si dám říct. Pojďte předjedeme ho. Sáky povahy, právě, ne? No, víte. Tak.
Nevím, co mám říkat, tak si zpívám. Tak, jo, jasně, to je vlastně si je před sem. No jasně. A rozmatkovat nesmím. Tak. A jedem. Jo, pak si budu muset vypnout režim spánku a ty tady to úplně nesnáším. Máte tady režim spánku a ty tady jenom musíte si jít vyspat. No tady za to bych úplně asi zabíjel. Benzín nepotřebuji. To můžeme si přejet sem. Tak. To bylo? Ne, Facebook. Sakra. To omlouvám. Já jsem si zapl Facebook. Najednou mě někdo neotravoval a jenom začnu propsovati. Tak už mě otravujou. Šiběhejte. To je asi proti směr, co bych řekl? Ne. To mě ulevilo. Tak a tam už jsme asi cíli. Jo, tak. Si můžeme ti 20 kiláčku, ale tak to už jsme tam. Hele, Volvo nás předjelo. Já mu dám. Tak. A řeknu vám teda po dnešním díle, toho mám dost. Ta po dnešním dni. Počkejte. Natočil 1, 2, 3. Tohle je asi už 4. video za dnešek. Takže už toho mám markezu plný uši. Tak všechno je vyrendrované, všechno. Krátko stačí uploadnout. Tak. Si počkáme. A tak točíme tak. Dobře jsme to vytočili. Edice CCC, jedem do PCC, tady tam jedem. Ne. Jedem až sem, opět. Tak, to ještě pořád před, jo. Tam. Ne, to si tady. Tak. Tady zabrzdá. Tak a tady zabočíme, že jo. No a mezi to fakt couvat nebudu, takže já bych se pro tento díl s vámi rozloučil. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a pokud nelíbilo, tak palec dolů, budu rád za odběr, když to půjde. A u dalšího dílu čabas!